Tak Jorge Lorenzo stále za Danim Pedrosou na 4. místě. Tady máme ten souboj Jorge Lorenzo. Tak ne. A myslím, že Lorenzo dokonce vyjel mimo trať. Tam téměř došlo ke kontaktu. Určitě bych nepodezíral Pedrosu z toho, že v tom byl úmysl, nicméně jezdci se dostali k sobě velmi blízko. A Jorge Lorenzo naštěstí pokračuje v závodě. No a poslední zatáčky a cílová rovinka pro Valentina Rossiho, jeho triumfální výlí. Máme tu nového mistra světa, 8. titul pro Valentina. 2. Stoner, 3. Pedrosa, 4. Lorenzo. Yamahy si samozřejmě gratulují a je také proč. Po 2 sezónách, kdy nezískal titul mistra světa, se Valentino Rossi dokázal vrátit. A gratulují mu jak Casey Stoner, tak Dani Pedrosa, tak jeho týmový kolega Jorge Lorenzo. Tak zdá se, že Valentino Rossi má připravenou speciální přilbu. A tričko mistra světa. Jak to mohl vědět? No tak v každém případě, pokud ne tady, tak na některém příštích závodů, co je na tom tričku napsáno. No, každopádně Valentino Rossi získal svůj 8. titul mistra světa, 6. titul v MotoGP, nebo v královské třídě. Tak a zdá se, že Valentino Rossi bude přijat do nějakého velmi důležitého cechu. Nezbytná identifikace, občanka nebo závodní licence. A samozřejmě kontrola na alkohol, jestli nebyl nějaký povolený nebo nepovolený doping. Tak to bude asi ceněný suvenýr toto. Valentino, kolik jich tam budeš podepisovat? No, v každém případě na tričku má 8, což jaksi symbolizuje jeho počet titulů mistra světa. Tak a úřední ověření 8. titulu. Tak a Valentino, už nezdržuj, ať ještě v přenosu stihneme stupně vítězů. Tomu se říká škrabopis. Motegi 2008. Tak Valentino Rossi poprvé byl mistrem světa v roce 97 ve 125, po druhé v roce 99 ve 250. A pak od roku 2001 až do roku 2005 nepřetržitě vládl královské třídě, ať už to byly 500 anebo třída MotoGP. Pak 2 roky mistrem světa nebyl. Titul získali Nicky Hayden a tento muž, tedy Casey Stoner. No a po těch 2 letech se Valentino Rossi dokázal vrátit a dokázal znovu dobít titul světového šampiona. Casey Stoner po tom raketovém vstupu do sezóny, kdy v Kataru zvítězil, pak se Ducati potýkala s technickými problémy, motocykl nebyl tak rychlý,
No, tady to bylo zajímavé. Ano, ono tam skutečně ke kontaktu došlo, ale naštěstí silnice byla v tom místě dost široká, takže Jorge Lorenzo se na silnici udržel, i když to vypadalo ze začátku všelijak. Tak a 8násobný světový šampion Valentino Rossi dojíždí do boxu, aby vystoupil na stupně vítězů. A aby vystoupil na ty stupně vítězů po 96., po 70. v královské třídě.